Mě zajímá to vaše propojení s levicí a to, v čem jste byl aktivní. Vy jste například aktivní byl v poslední době tak, že jste mluvil na lednové demonstraci proti vládě, kterou organizoval dlužník v konkurzu Ladislav Vrábel. I na Říjnové. Ano, já jsem teď vzala zrovna jenom vaši. Abyste nezapomněla, že teda těch demonstrací bylo takže víc. Takže s tím Ladislavem Vrábelem byste spolupracoval taky. Podívejte, Ladislav Vrábel, jak já jsem s ním hovořil, nemá žádné politické ambice. Takže s ním ta spolupráce může, nebo mohla proběhnout. Teď asi se už do ničeho hrnout nebude, protože ví, že má své vlastní problémy. Takže mohla proběhnout v tom, že jsem se účastnil těch mítingů jejich a nebyl jsem sám. A kdyby mě to nabídli ti organizátoři, myslím, že mezi nimi pan Vrábel už nebude, tak se zúčastním znova. Jaké má tedy ambice, když ne politické, pan Vrábel? Tak třeba je idealista, jak jsem ho poznal, tak je idealisticky založený člověk. Vy si rozumíte i co se týče nejrůznějších názorů? Jste v souladu? Tak. V koncenzu? To si myslím, že na to jsme tak dlouho o věcech nediskutovali. No na druhou stranu, asi vás něčím přesvědčil, že jste šel vystoupit na jeho demonstrace. Sám jste zmínil, že to nebylo jenom jedenkrát, že to bylo několikrát opakovaně a předpokládám, že byste nešel někam projevovat svůj názor, pokud by vám to nekonvenovalo. Tak já si myslím, že pan Vrábel tam nebyl sám, bylo tam celé spektrum lidí, takže samozřejmě, že z toho jsem vycházel, že je to široké spektrum názorů a že se tam můžou uplatnit i mé názory. Na té demonstraci, když mluvíte o širokém spektru názorů, tedy teď v lednu, kromě vás mluvil i Václav Větrovec z Klubu českého pohraničí, který s nostalgií vzpomíná na totalitu, nebo předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomáš Vandas. S tím jste taky v pohodě? Ale tak já nezkoumám jejich názory, já jsem shodou okolností hned po tom svém vystoupení odešel, které bylo vlastně tuším první, a pak jsem odešel, takže jsem neslyšel tyhle ty věci. To, že lidé mají různé názory, někdy výstřední. Vám je tak jedno, jako s kým stojíte na pódiu, nebo s kým sdílíte vlastně jeden čas pro stejné posluchače? Tak jeden čas to nebyl, každý jsme mluvili v jiném čase a každé to vystoupení asi je určeno pro jiné posluchače. Já doufám, že to moje vystoupení bylo určeno pro většinového posluchače, jak to 28. října, tak v tom lednu. Takže vám je to úplně jedno, že tam tihleti lidé vystupují? Tak v zásadě já nekádruji lidi, to kádrujete vy, česká média mainstreamová, já to nedělám. Od určité doby to nedělám. No minimálně to lidé můžou brát tak, že i vy se stotožňujete třeba s jejich názory, protože vystupujete v tom časovém sledu na stejné akci. Lidé znají moje názory a denně s nimi přicházím, tak říkají na trh, takže vědí, že mám jiné názory než například pan předseda Dělnické strany, jak se to jmenuje, sociální spravedlnosti nebo čeho. Takže já Dělnická s tím problém nemám. Dělnická strana sociální spravedlnosti. Já jsem vás nekádrovala v žádném případě. Mě zajímá jenom, jak od těch věcí. Já to chápu. No. Mě jenom zajímá, pane Paroubku, jak o těch věcích přemýšlíte, protože když vás někdo někam pozve, tak třeba by to mohlo vypadat tak, že si zjistíte, kdo je tam s vámi společně na pódiu. Tím pádem se dopídíte i toho, co třeba budou přednášet za myšlenky. Že bych tam jako vůbec nešel. No tak podívejte, mě nezvou do České televize z cenzurních důvodů. Vy jste mě nepozvali asi 3 roky. V podstatě z těch důvodů. No tak hledám někde prostor. Tak kde jsou ti lidé svobodomyslní? Shodou okolností pan Vrábel, tak mě ten prostor dal. Vy svobodomyslní nejste, tak ten prostor nedostávám, to je celé. Teď tady sedíte. No ano, po 3 letech. V České televizi jsem jako bývalý český premiér nebyl asi 7 let, nebo mě tam dali štěky nějaké před těmi 7 lety, což jsem odmítl. A koho jste za poslední 3 roky, dejme tomu, které jste tady zmiňoval, že jsme vás za tu dobu nepozvali do DVTV, zastupoval, abyste měl to oprávnění se mít? Teď jste tady paní redaktorko, že založíte spolek nespokojení. Já jsem bývalý premiér. Ty názory by mohly určitou část a určitou část veřejností také zajímají. Když vidím, jaké no-namey třeba zve Česká televize, vaší televizi neznám v zásadě, to, že se na ní nedívám, tak si říkám, bože, kam jsi to duši dal a že by třeba
nebylo od věci, kdyby tam slyšeli nějaké alternativní názory. To je celé. No a když nedostanu prostor někde v těch mainstreamových médiích, kde melou v podstatě pořád to též, no tak jdu někam jinam. To je logické. Tak jenom pro přesnost, loni v říjnu jste od nás dostal pozvání do DVTV, ale odmítl jste, nepřišel jste na rozhovor. No, protože to bylo asi spojeno, s tím, kdo to měl moderovat, tak na vás jsem se chtěl podívat, protože jste sympatická dáma, takže jsem přišel. Takže taky kádrujete?